Takže zdar jděte pumpiš a dnes si to řekneme, co nás čeká v 9189. Varie, jak už jsem říkal, bude naplno opět v práci, s Táňou budou řešit opět nějaký případ, Táňa se s někým po telefonu bude radit. Jsem zvědavý, jestli Táňa stále bude vést celý projekt, i když se Varie vrátí z mateřské. Takže ještě bych chtěl strašně moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu, velice si toho vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.